Všechny nehty nalakujeme na bílo a budeme potřebovat oranžovou, růžovou, žlutou a zelenou. Pak potřebujeme takovouhle houbičku, aby jsme vytvořili vlastně ten ombre efekt. Barvy naneseme za sebou a potom aplikujeme na nehet. Tady to vlastně opakujte dvakrát, aby barvy byly pěkně sytý. A zbylý dva nehty nalakujeme na růžovou, tuhle tu neonkovou. Tím, že tam máme tu bílou barvu, ty barvy pěkně vyniknou. Teď vlastně vytvoříme palmu tím, že použijeme zdobící štětec nebo zdobící lak a uděláme jeden velký pruh a z toho pruhu nahoře vlastně budou čovat takový malý chloupky a to je vlastně ta palma. Teď na nehtu vytvoříme Hawaii kytičky tím, že vlastně vezmeme oranžovou barvu a naneseme takový jako půlkruhy, který pak vyplníme žlutou. A do každé kytičky potom dám vlastně takový maličký kamínek. Takhle vypadají finální nehty, jsou pěkně zářivý a letní hlavně. A teď se vrhneme na make-up. Hvězdou večera budou barevné linky a budeme potřebovat takovouhle bílou tušku krémovou, s kterou vytvoříme linku. A do té linky pak můžeme aplikovat jakoukoliv barvu, která vás napadne, ale měla by to být nějaká zářivá barva, aby to bylo pěkně letní a havajský. Takže začnu od prostředka, maluju pěkně tlustou bílou čáru, která vede až do konce a na konci udělám takový větší ocásek. Teď si vezmeme jakýkoliv jiný štětec a já si vyberu tuhle tu krásně zářivou růžovou barvu a tím tu linku vyplním. Zase barvy krásně vyniknou kvůli té bílé. Teď se vrhneme na linky, samozřejmě černé linky vypadají nejlíp. A jenom udělám takovou tenou linkou čáru, nebudu přesahovat tu moji růžovou, kterou jsem vytvořila. Takhle vypadají finální linky a teď dodáme vlastně takový jako look umělýma řasama, který pak vyplním řasenkou. Nesmím zapomenout ani na rtěnku, použiju tuhle 101 od Rimmelu a potom na ní aplikuju tuhle od Maybelline. Zase v růžových odstínech. Na vlasech dneska budu vytvářet plážové vlny, takže nejdřív si vlasy rozčešu, rozdělím se na půl a potom si ještě rozdělím a hodím se nahoru, abych si nejdřív natočila ty dolní vlasy, jestli mě chápete dobře. Vlasy nejdřív naspraju tadyhle s tím sprejem na vlasy nebo lakem na vlasy od Sajosu, aby ty vlny pěkně držely. A pak si vezmu želičku a začnu je točit. Jak točit vlasy želičkou určitě víte, nebudu to vysvětlovat znova. Všechno vidíte na videu a kdybyste to fakt nepochopili, tak na internetu je opravdu spousta videí, co se týká jak udělat vlny želičkou. Udělané vlny si vlastně házím dozadu, aby mi nepřekážely. Takhle vypadá celá hlava, když ji mám natočenou. Nezapomeňte vlasy nalakovat, aby vám to dlouho vydrželo.
Bude to bez zvuku, neboj se. Čiče vybarvím. Bude hezké dělat. Dobrý. Jelinka kouká. To je rychle dělat. Tada! To je na všechno úplně. Není. Tady víc dej. Nebo ne, je trošku. Není. Ještě, jo, trošku jo. No. To tady spíš chybí, no. Jo. Jo. Tak. Hotovo. Přijde, že to je na všechno. A teď obleky. Ani nemá nic. Ani nemá. Havajčky. A ještě, že to je klobouk, tady nemáme. No, to nemáme. Právě nejsou ty klobouky. To jo, no. Co? Pojď sem. Havaj.